Na stadionu 1. FK Příbram se ve středu 25. a ve čtvrtek 26. července konal dvoudenní turnaj o Příbramský pohár 2018. Zúčastnili se jak týmy z České republiky, tak i ze Slovenska a přijel i tým z Číny. V prvé řadě jsem rád, že takovýto turnaj mezinárodní tady mohl proběhnout. Zúčastnilo se 8 družstev z Číny, družstev ze Slovenska, vlastně z Čech. Jsem rád, že se nám povedlo uspořádat takhle velký turnaj s tím, že nebyly žádné komplikace. Takže za mě s tímto turnajem spokojenost. Jsem rád za kluky, měli možnost to na začátku přípravy, respektive ve své přípravě, skonfrontovat s hráči z jiných zemí i s tuzemskými hráči. Takže já jsem nadšený a doufám, že ten turnaj tady bude i příští rok. Jednoho z příbramských hráčů jsme se zeptali, který soupeř se jim zdál nejsilnější. Tak nejtěžší se mi zdála asi Čína, protože ta hrála velice kompaktně, organizovaně a kvalitní první dotek. A pak se mi ještě samozřejmě Česká asi jako Slávie byla kvalitní. Jak celkově bys si zhodnotil tenhle turnaj? Turnaj přinesl určitě pozitivní i negativní věci. Pozitivně, že se aspoň víme, v čem se máme zlepšit, protože je to předsezonní turnaj, takže nám ukázal, kde máme slabiny, silné stránky a na čem máme pracovat. Nemrzí vás trošku, že jste na posledním místě? Samozřejmě mrzí. Z části jsme si za to mohli sami, že jsme neproměnili šance, neměli jsme tak správně organizovanou obranu, ale zase nám to aspoň ukázalo, v čem se máme zlepšit do celostátní ligy. Musím říct, že i když jsme skončili na posledním místě, tak kluci se vydali, myslím, že v tomhletom vedru, v takovým úmorným počasí, a musím je pochválit, že do toho dali všechno a nebylo to pro ně jednoduché, takže hodnotím tenhleten turnaj pozitivně. Já jsem moc rád, že se tady u nás uskutečnil a je to velká i reklama pro 1. FK Příbram, což je krásný. A nejdůležitější je, že se nikdo nezranil a mám z toho dobrý pocit ze všech účastníků a myslím si, že to byla krásná konfrontace a o to nám hlavně šlo. A jak celý turnaj nakonec dopadl? Na 8. místě se umístili fotbalisté 1. FK Příbram, na 7. fotbalisté Trenčína, na 6. Sigma Olomouc, na 5. Slovan Liberec, na 4. Slovan Bratislava, na 3. místě FK Teplice, 2. skončila Čína a prvenství si s Příbrami odvážela Slavia Praha.